Krásný dobrý večer. Se musím vydýchat, jsem z toho tance zadýchaný. Já si totiž myslím, proto jsem zvolil ten taneček hned na začátek, že nikdy není prostě špatné začít tancem. No prostě robíš boček, kolem do rameno, boček. To bylo tak jako na odlehčenou. Teďko vy si možná říkáte, z jakého důvodu? Já tady mám sebou tuhle tu palici. Tady tato palice. My tomu s chlapama říkáme taky třeba jako cipoběc, debiloběc. Když už je to moc, tak říkám daj. Věc, jo, že prostě jak to přijde nějaký tak vezmeš ten věc. Prostě ho, jako jak Dan říká, prostě ho vyřešíš. To jako zase není sranda, protože jako já bych to tu sebou neměl, kdybych se prostě nebál. Ono to vůbec není příjemné se takhle, jako fyzicky se tady před váma takhle jako prostě se tady tak obnažovat, se tady vám předvádět, odhalovat vám svoje vnitřní pochody a takové věci, to prostě není úplně sranda. A já se prostě bojím, jo, jako když prostě někdo jde okolo tebe, dívá se a říká, co ty gadzo mare? Neřešíš, necháš být, víš, že je to prostě nějaký... prostě necháš, jo. Ale pak přichází třeba situace, kde nějaký jako... jde a normálně ti třeba jako klíčkem ti obtáhne auto, rovnou ženu třeba k tomu. No tak si teda říkáš asi, ty kokos, ty jsi ale dobrý. Bereš bět a jdeš si to s tím pořešit. Ale to taky není jako to, proč já tady jsem, proč jsem tančil a všechno možné. Já vám chci sdělit, jak prostě v dnešní těžké době, všichni víte, jak to teď ve světě je, jak to mýdlí řeže. Všichni jsou na sebe agresivní, nepříjemní. Tak prostě já si říkám, že kdyby se tady náhodou někdo z vás rozhodl na mě nějak tady atakovat, no tak tě prostě vyřeším. Já jsem toto všechno vydedikoval tak. Ono jak se blíží ty Vánoce, tak já jsem to vždycky úplně jako hotový. Protože ta jako genocida na ty kapry je všechno možné. A nevím, co příjemné jako pěkné žádné věci. A zjistil jsem jednu zásadní věc. Všichni asi znáte toho Řízka. Daniel Landa. A tenhle frajer prostě z důvodu toho, že má obavy, tak zrušil celé svoje jako tady velké turné. A to je rocková hvězda. To je chlapec, který má tady. Ten chlapec má prostě brokolici. No tam má všechno jako moc dobře srovnané. A on ty svoje koncerty zrušil, protože on ne, že by měl strach o sebe, to ne. On má strach o ty svoje fanoušky. On má strach, že mu je někdo vyhodil do povětří. To nechceš prostě. My na tvém koncertu zpíváš, že je zde byla zástva. Bum. A já jsem zjistil, že ten chlapec, když ruší ty svoje koncerty, tak má asi z něčeho strach, že? A když už se začíná bát i Daniel Landa, tak si prostě říkám, že asi fakt něco není s tím světem úplně v pořádku. Teďko on tvrdí, že prostě ještě, on teďko na ty vynožil ti radikálové a tak, tak on se do toho vložil, že to bude prostě řešit, že nemá čas na muziku, na kapelu, tak. Prostě já vím moc dobře, že je to bývalý narcist a to vím. Já prostě neřeším. A on teďko jako vystupoval jako kouzelník žito a všechny tady tyhle věci, on ví moc dobře, co říká. On totiž se vyjádřil v jednom rozhovoru teďko, že on používá kodovanou řeč. A my si říkáme, co on to furt ten jako říká, že mu polovina národu je nerozumí. No tak
to je snad jasné, že mu nerozumíte. Když chlapec mluví asi v kodované řeči, tak asi chce, aby mu nikdo nerozuměl. Já jako říkám, prostě on to má prostě v brokolici srovnané. Takže lidi, prostě jděte do sebe, stejně jako Dan, mějte soucit s lidma, pochopení pro ně, protože všechny slabosti pramení z tvojí slabosti, to si uvědom, kamo. A prožijte krásné Vánoce, nenechte se ničím jako prostě nějak jako vzrušovat, i když jsou to šťastné a veselé zadlužené Vánoce a tak. Prostě si to užijte, když vám bude smutno, tak si třeba puste doma někdy toho, co to tady má srovnaný.